Sleduj Barbie z Barbie Dreamtopia. Ahoj, přidej se ke mně a mé sestře Chelsea na výlet do kouzelného světa fantazie. Třeba na Třpytivou horu, kde se chystám jako Třpytková královna sebevědomě zazářit. Drahokamový obřad je celý o vnitřní kráse. Ve vlasatém lese jsem princezna s kreativním smyslem pro neuvěřitelné účesy. Ve Sladkovsi je dvojnásob zábavy, protože ať už jsem bublinková víla nebo jahutková princezna, pomáhám těm, co se do něčeho namočí. A v Duhové zátoce. Chceš-li něco, co ti chybí, tak si pořiď ocas rybí. Jako mořská pana řeším záhady a užívám si každou vlnku. Dreamtopia je zvláštní místo, kde sestry jsou si blízké a kde se plní sny. Zavři oči a já budu kouzlit. A všechno je možné. Užij si více s Barbie na Barbie Dreamtopia. Sleduj další Barbie Dreamtopia.